Tak on čistí boty elitní závodník, vole. Hodinu 20 před závodem. Jeden z největších sypačů v České republice. Největší... Co se nesype ráno, není pro mě. Největší sypač enervitu na světě. Jo. Já tě tam zkusím trošku potrápit, aspoň zmáčknout to. Pojď, jdem. Co, dobrý? Jo? Rozjetej? Jo? Cajk. Tak doufám, že tam pojedeš vepředu. Že se někde nebo? Nebudneš, máš hubený, vole. Žádný švalbe, vole. Jak svítí. Přesně. Pojede. Tak good luck. Čus. Ani ty někde pošleš, vole. Přece jde to pracovní auto, vole. Neboj se. Já zkušený řidič. Máš tady pár lidí, vole. Pojď, Pájo, pojď! Jdem, hop, dobrý, pojď, hop, drž se s nima, pojď! Pojď! Holem! Jeď, hop! Pojďte, kluci! Taky pojďte dojet! Pojď! Je to 800 metrů na kopec! Pojď! Zkus to ještě! Pojď! Hop! Hezký, Pájo! Seš na bedně, dobrý! Paráda! Super! Znal asi každý kámen, každý šuter, každou nerovnost. Asi to rozhodlo, že právě ty závěrečné metry byly pro něj těma vítěznýma. A přijíždí další závodník, startovní číslo 854 v cíli. Super! Je to Gratuluju, dobrý! Cyklista, lyžař. Všechno dneska klaplo, kámo. Dneska to je dobrý. Dneska se zalíbí. Hezky jak zmrt. Dneska všechno klaplo. 30 km, aby here, ja? Jawohl. Tak, Tomáš Bebera, druhé místo, silver place, Pavel Janeček, Czech Republic Team, STS Chvojkovice Brod. Dobrý tým, jak jsi to vybral? Mám, není to fónek, dobře, no, tak nějaký Mitas, Roky, to nikoho nezajímá, takový tým. A první místo, domácí závodník, Karla Kupko, CZ Gold Place a v absolutním pořadí první, Tomáš Berger! Ano, ten neohrožený Tome na stupně vítězů se přímo vybíhá se. Tak, kluci,
Zeptáme se. Svobodný ženatý. Svobodný. Svobodný ženatý. Svobodný. Rozvedený. Střízlivý. Cítlivý, nevypadáš, člověče, jsem mi to šlehnul. Tak, dobře.